Dnes to bude, přátelé, první seznámení s EQG. To znamená klasické Gčko od Mercedesu, což je takový klasický kultovní offroad, který 45 let má tento tvar a i v té době elektrické zůstává věrný tomuto, řekněme, kostkovitému tvaru. Tak nově je vybaven EQ technologií, to znamená, že to je čistě elektrický bateriový elektromobil a zůstává věrný svým super terénním schopnostem, jak si ukážeme. My jsme měli totiž možnost se na takové trati, která poskytuje možnosti prověřit jako terénní schopnosti tohoto vozu i jeho brodivost, která je 88 cm. Prostě jsme zažili podmínky, které běžný řidič během svého života málo kdy zažije, pokud nejde právě na takovouhle speciální trať, která vlastně ten elektromobil, respektive ten offroad, prověřuje. A čím je auto zajímavé, vlastně přebírá svůj akumulátor z EQS-ka, to znamená, že z elektrické limuzíny. Ten akumulátor je ale speciálně zakrytován tak, aby nebyl poškozen právě tím terénem. Jinak auto má, tak jak vlastně jsme u toho třídy G zvyklí, tak má nájezdové úhly přes 30 stupňů vepředu i vzadu, má 25 cm svislou výšku a je také velice zajímavé tím, že je čtyřmotorové. To znamená, že každé kolo zvlášť má svůj vlastní elektrický motor, který má maximální výkon 147 koní. To znamená, celkový systémový výkon tohoto stroje je téměř 600 koní, 587. Každé kolo, jak má svůj motor, tak má také svoji, a to je taky vlastně technicky unikátní elektromobilu, svoji dvoustupňovou převodovku. A to znamená, že na jedničku máme vlastně redukční režim, to je právě do terénu, kdy to auto má těžko uvěřitelných 18 000 Nm kroutícího momentu. A v případě, že potom jedeme, řekněme, na dvojku, potom po běžných silnicích, tak toho kroutícího momentu je 1160. Na běžných silnicích tenhle ten vůz zvládá zrychlení z 0 na 100 za 4,7 vteřiny a umí uhánět rychlosti až 180 km v hodině. Mercedes musel zapracovat zapracoval na aerodynamice vozu, tak aby se zoptimalizovala hlučnost. Jsou to detaily typu, jak jsou udělány A-sloupky, nebo tady máme kaputu, která je vyšší. Je v ní ukryt i soundbar, který vlastně dává tomu vozu zvnějšku takový charakteristický umělý zvuk, který v zásadě navazuje na tradici osmiválců. To, co dokáží ty elektrické motory, pokud jich máme čtyři, je například to, že se nám na jedné straně toho auta můžou otáčet jedním směrem a na druhé straně auta do protisměru. A takhle uděláte to, čemu Mercedes říká G-turn, že se otočíte na pětníku. V tu chvíli se to auto otáčí kolem své osy, jak vidíte na tom podpůrném záběru. Pokud jde o dojezd, tak VLTP dojezd je až 480 km necelých a prakticky to bude znamenat, že po městě, kde se tahle ta auta asi budou také pohybovat, tak v létě byste ujeli až 525 km na jedno nabití, přičemž byste ten litium-iontový akumulátor, který má 116 kWh maximální kapacitu, využitelnou, ale nominální kapacitu má 124 kWh, tak byste ho nabili doplna a jeli tak dlouho, až se auto úplně zastaví. A na dálnici v zimě, co je ta nejtěžší disciplína, tam je největší spotřeba, zvlášť když máte auto skoro 2 metry vysoké a má ten aerodynamický odpor CD 0,44, což je hodnota jako špatná, že? Tak to vidíme na první pohled, že to je krabice. Nicméně se to o 15% zlepšilo oproti verzi předchozí spalovací. Vůz se stále vyrábí a bude vyrábět i se spalovacím, to znamená benzínovým nebo dieselovým motorem. Elektromobil je těžký bumbrlíček. On má, přátelé, 3085 kg. To znamená, že užitečné zatížení je pouze 415 kg. Zpátky k tomu nabíjení, je to 400 voltová architektura, kterou zatím Mercedes má, ale bude nově už uvádět i 800 voltovou architekturu. Ještě letos by mělo přijít EQS-ko na 800 voltové architektuře, která má výhodu rychlejšího nabíjení. Zde jsme omezeni nabíjecím výkonem 200 kW, to znamená, že auto je z 10 na 80% nabito za 32 minut.
interiéru je Gčko velice podobné všem ostatním soudobým elektrickým anebo neelektrickým Mercedesům. To znamená, máme zde špičková sedadla, která jsou pěkně anatomická, tak aby podporovala i bočním vedením, jak v té části opěráku, tak sedáku. To při těch příjezdě terénu oceníte. Tady máme, že uvidíme pořádné madlo před spolujezdcem, tak jako madla takhle u střechy, zase při jízdě v terénu, to je něco, co určitě oceníte. Tříramenný volant, klasika, možnost ovládání pádly, rekuperace a vlastně systém, ten MBUX, který zase známe z jiných elektrických vozů Mercedesu. Vpředu i vzadu je vzhledem k téměř dvoumetrové výšce vozu obrovský místa nad hlavou. A tady je takové klasické sezení vzadu, kdy zde máme podepřená stehna při sezení. Relativně trochu místa prostě na kolena a zajímavý je ten infotainment před námi. U elektrického Gčka můžete zde mít místo náhradní pneumatiky jako u spalovacího Gčka. Box na kabely a je to opravdu praktický vůz, který byť má relativně rozumnou délku, méně než 4,8 metrů, tak má vlastně jako obrovský kufr, který navíc je vlastně doložitelný až po strop. Pokud jde o rozměry, tak auto je překvapivě krátké na to, jak mohutně vypadá. Je to totiž 462,5 cm na délku. Ale o to vyšší to auto je, protože to je 198 cm. Takže já, když mám lehce přes 180 cm, tak vidíte, že to auto je opravdu vysoké. Drží se výrobce toho tradičního takového, musíte s tím pořádně švihnout, abyste to auto, abyste ty dveře zavřeli. Prostě furt dívejte si tady ty přiznané ty panty, to je prostě tak, jak to bylo před těma 45 lety. Auto co do šířky je ho taky kus, protože se zrcátky je to 218 cm, bez zrcátek 191. A spalovací verze v roce 2019 obdržela 5 hvězdiček podle Euro NCAP nárazových testů. Předpokládal bych, že by to u té verze elektrické nemělo být jinak. A ještě pokud je rozvor, to znamená vzdálenost mezi středem předních a zadních kol, tak je to 289 cm. Vidíme, že to auto má jenom krátké převisy vepředu vzadu. A pneumatiky, které tenhle ten konkrétní vůz, který si odpracoval ty G-turns, tak jsou v rozměru 275 na 50 R20. A co takové elektrické Gčko stojí? 3 miliony 600 tisíc korun, základní cena, včetně DPH. A to je vše, přátelé, to bylo první seznámení s Mercedesem třídy G ve své bateriové podobě. Děkuju pěkně za dosledování dalšího videa. Jsem Jan Staněk a od roku 2019 se snažím inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii a budu moc rád za vaše názory, komentáře a dotazy k tomuhle tomu elektrickému Gčku. Máte rádi můj obsah? Prosím pěkně, podpořte mě jako nezávislého autora, takže se stanete odběrateli tohoto kanálu a už jsem vás inspiroval, tak se prosím pěkně přidejte mezi podporovatele nebo patrony. Odkaz najdete dole pod videem. Mějte krásný energický den. Just turn. Yeah, it works like in a tank. Aha. Uh-huh.